Ahoj, děti! Na straně nadepsané sedm plný trojúhelník. Pokračujeme druhým cvičením. No a když si ho tak prohlížím, tohle cvičení by se hodilo na úplně samostatnou práci. Takže prosím, vypracujte, až to budete mít hotové, tak si znovu otevřte video a porovnáme si řešení. Tak, hodně štěstí! Když jste se pustili do práce, tak co jste udělali nejdříve? Přečetli zadání. Počítej a. A možná, že jste si nemohli vzpomenout. A kdo si vzpomněl, tak ví, že tento obrázek, tento piktogram znamená vybírej. Počítali jste příklady v oválu a vybírali k tomu výsledek tady a zaškrtávali. Takže 5 plus 2 a vybrali jste výsledek 7. 3 plus 2. Ano, 5. 3 plus 0. 3. 1 plus 6. 7. 7 minus 5. Co jste vybrali? Ano. Já si myslím, že to máte dobře. Dvojku. 7 minus 2. 5. 6 minus 4 je a 7 minus 6 je 1. Pro jistotu řešení svítíme všude zeleně, máme to dobře. A co vy? Vy to máte také správně? Gratulace!